Naše aktovky jsou přizpůsobeny každodennímu nošení. Chlad ani sucho je nijak neponičí. Proto jsou nejlepší. Velcí kluci ocení stylový potisk pokrývající celý batoh. Za to malé slečny také najdou své. O naší limitovanou edici LEGO Elves je obrovský zájem. Jelikož v ní získáte nejen školní aktovku, ale i nádherný dívčí penál. Tak neváhejte a pospěšte do nejbližší prodejny nebo zavítejte na náš e-shop.